Tady je online dokumentární kino Da Films a debaty s tvůrci filmů nominovaných na Českého lva. A tohle je trailer k filmu Chyby režiséra Jana Prušinovského. Nemá vypadnout. Zavřu se v koupelně a můžeš se rozhodnout sám. Netvář se tak na mě, že jsi úplně zvlášť. Ráno jsem mu dala šanci, aby se zdekoval. A? Zdekoval se. No, hlavně, jsi konečně zašukal. Emo! Co ti jenom říct, že se mi to s tebou moc líbilo. Neříkej mi po 20. že už to znáš. V 18. jsem potkala takovýho týpka. Ale já vím, že jsi měla život přede mnou. Taky jsem ho měl. Mají Bazarovou! Mami, já mám kluka. To je chudák, ví to? Mají Bazarovou! Kde jsi u klofu, co? Tě to zajímá. Mají Bazarovou! Ale já ti jenom přátelsky říkám, že ta holka je příliš velký soustup. Mají Bazarovou! Já vím, že jsi to řekl Igorovi. Proč jsi od nás vlastně odešla? Co děláš, kurva? Co děláš? Že by tě neubilo. Viděl jsem, jak tě to baví. Co jsi viděl? Všechno. Já nejsem žádný pasák. Prosím tě, jakou klobásku bych si dal. Jakou chceš? Nevím, jakou máš rada ty. Co jsi to říkal? Vztahová romance Chyby má nominaci Českého lva na celovečerní film, herečku a herce v hlavní roli, herečku ve vedlejší roli, scénář, střih a masky. O svém filmu bude mluvit režisér Jan Prušinovský. Dobrý den, pane Prušinovský. Dobrý den. Hlejte, je to jenom můj dojem, nebo je to tak, zdá se mi, že jsem už dlouho neviděl film, který klade takovej důraz na prostředí, v kterém se odehrává, na architekturu, na to, jak vypadá venkovská hospoda. Ale není to nutně jako pochvalný. To, jak to vypadá v tom filmu? No, pochvalný. No, ono to v sobě nenese asi žádný soud, teda jako to, ten výběr, protože já jsem se nesnažil tady v tomhle filmu ani ukazovat něco extrémně ošklivýho, ani něco extrémně jako hezkýho, spíš mě šlo o to prostředí, aby působilo co nejvíc věrohodně. Takže to asi ukazuje současnou vesnici takovou, jaká jako ve svém vizuálním věmu je. Samozřejmě jsou vesnice jako třeba se liší jako jako podle místa. Moravské vesnice jsou trošku jiný než české vesnice a tohle je česká vesnice, takže podle mě takhle vypadá taková normální česká vesnice dneska. Je to specificky vesnice na Berounsku. Malá je tam zmíněný jako Kublov, vy sám pocházíte z Hořovic. Měl jsem dojem, že jste ten námět Romana Vojkůvky přenesl na domácí hřiště, do té krásné krajiny toho Berounska a Křivoklátska, který ale vypadá takhle. Je to proto, že to je vaše domácí hřiště? Že jste to dobře znal? Asi jo, asi to s tím souvisí. Já jsem vlastně, samozřejmě ten scénář, když jsem ho četl, tak tam nebylo nikde řečený, kde se to odehrává. I když Roman Vojkůvka je z Kopřivnice, takže evidentně to asi jako psal na nějaký svoje prostředí, ale když jsem se ho ptal, tak říkal, že mu je to vlastně jedno a já jsem po tom, co jsem natáčel vlastně v různých městech na severu a v hůlí kde, tak jsem zase chtěl natáčet prostě v prostředí, který dobře znám, jako kde jsem vyrost. Což, když to jako srovnáme, tak vlastně skoro ve stejných místech vznikal okresní přebor, takže když si to srovnáte, tak ten je to trošku něco jiného než okresní přebor, že jo. I tím, jak tu vesnici snímám, tak v tom okresním přeboru je to takový malebnější, tak tady ne.
ale víceméně jsou to pořád stejný domy a stejné ulice a stejné pole. Jo, jo, já jsem si říkal, že byste mi mohl něco říct o Hořovicích, které já dobře znám, a o Kublovu. To jsou místa, jestli se nepletu, byste tam vyrůstal, taky jste tam dlouho hrál fotbal, což je důležité, no, protože tam se lidi potkávají přes různé sociální skupiny a zaměření. Ano, já jsem se v Hořovicích jenom narodil. A žil jsem v Zadní Třebání, což je vlastně taková první opravdová vesnice od Prahy směrem na Beroun. A ten fotbal hlavně jakoby mládežnický, který jsem provozoval, tak vlastně mi umožňoval, protože mi umožňoval vidět všechny ty vesnice, které v tom okrese Beroun jsou. Takže samozřejmě Kublov jsem znal hlavně jako z fotbalu a viděl jsem, jak vypadá. A víceméně třeba v tom filmu hraje ještě docela velkou roli město Beroun, kam jsem chodil na střední školu, takže to takový ty záběry nádraží a různý hospody, které tam jsou, tak jsou natočeny většinou Berouně v tom městě i v podstatě tam, kde bydlí ta kamarádka Věrka, tak to je v podstatě takový prostor mezi Berounem a Královým dvorem. Takže tam jsem to moc dobře znal. No. Má podle vás ten kraj něco specifického, co se dá využít nějak k portrétu, který jste v tomhle filmu nakreslil? No, já si myslím, že vlastně je, že to prostředí je tak jako obecný. Jo? Že v podstatě, kdybych to třeba umístil do jižních Čech, tak by to bylo jako plný rybníčků, a jo, nebo kdybych to zase umístil do severních Čech, tak to bude zase plný komínů. Jo, na Moravě by prostě pili furt víno a hráli tam nějaký jako housličky. Tak prostě já si myslím, že ten film měl být takový jakoby soustředěný na ty postavy, takže jsem to prostředí vlastně potřeboval maličko vlastně nějak utlumit, nebo prostě udělat ho jakoby míň specifický. Že je nepříznakový to prostředí. No. Když mluvíte o postavách, tak... No, trošku jo, trošku. Eva a Tomáš jsou výborně vybraní herci. Na Pavle Gajdošíkové, která hraje prodavačku v supermarketu, je znát. Ta únava z toho prekariátního zaměstnání, podle čeho jste ji vybral? No, tak já jsem měl nějaký asi tři typy vybraných hereček, který by jsem chtěl oslovit. Těžko říct, Pavla, když přišla prostě na nějakou schůzku, tak mi přišlo, že to je ona. No. To je asi všechno, co k tomu můžu říct. A pak jsem ji samozřejmě viděl na divadle, tehdy byla ještě jako členka divadla Petra Bezruče v Ostravě, a tam jsem viděl její, pak ona hrála hlavní roli Marišu, a přišlo mi, že utáhne celý představení úplně v klidu, tak proč by prostě neutáhla film. Já věřím, že vám připadala, že je to ona, a jenom mě zajímá vlastně ta specifičnost její role. Je to holka, kterou dožene její minulost, ale zároveň ten film je hrozně citlivý a jemný, přestože se jedná v té minulosti o porno. Ale to porno neválcuje ten příběh. Ten příběh je vlastně hrozně citlivý. Tak... No, protože pro mě to byl primárně vlastně primárně romance, to porno film nehrálo to pro mě tak velkou roli, jak se zdá. To byl vlastně jako, to je vlastně záležitost, která v tom filmu nehraje tak velkou roli, jakou si člověk myslí, protože když se řekne porno, tak to znamená, že se to musí řešit, ale jako v podstatě to byl nějaký jako zástupný problém, který se bohužel týká spousta jako dívek v Čechách, ale jako, jako že by jsem chtěl řešit vlastně jako nějak filozoficky pornografii v tom filmu, tak to ne, já jsem chtěl vlastně v podstatě řešit jenom jako opravdu zrod nějakého silného romantického vztahu. Tak potom mě to mnohem víc než o pornografii.
Ne, to já vám nepodsouvám, že by šlo o pornografii, jenom když se dívám na Pavlu Gajdošíkovou, tak ona vypadá dostatečně dobře na to, aby mohla hrát v nějakém pornofilmu v minulosti, ale zároveň nevypadá v supermarketu nepatřičně, jestli mi rozumíte, že vlastně jí to věří. No tak samozřejmě, ano, tak o to jde, jako já prostě obsazuju ty herce podle toho, jestli se na ty role hodí, ne, jestli prostě mají nějakou třeba reputaci nebo přináší nějaký diváky a já prostě bych, já nevím, oblíknout prostě do té zástěry toho supermarketu nějakého známého herce. Nevím, jestli bych tomu pak věřil, jako třeba by to bylo dobrý, já nevím, ale prostě když jsem si v tom představoval Pavlu, tak jsem absolutně neměl problém věřit tomu, že za tou kasou může sedět. Hmm. Řekněte mi, prosím, ještě k Janu Jankovskému. Jan Jankovský mě připadá jako nepředvídatelný v tom filmu. To je zvláštní postava, já vlastně nevím, jak zareaguje, což je plus jako pro mě, jako pro diváka. No. Honza vlastně má hodně výrazný obličej. Hodně výrazný obličej, který přináší okamžitý vlastně reakce, buď jako pozitivní, negativní. On doteď hrál vlastně postavy jako víceméně grázlů, nebo prostě sám on to říká, že hrál nacisty, protože on má jako v obličeji, který se člověk tak nějak jako lekne. Jo. I má takový výraz. Ale já jsem ho poznal nějak osobně, poznali jsme se na natáčení Mostu, potom jsem dělal vlastně něco i v Ústí nad Labem, kde on tehdy byl v angažmá. A vlastně jsem zjistil, že to je strašně jemný kluk, jako, a že umí i toho jemného kluka zahrát, což jsem třeba v nějakém filmu nebo kde hrával, tak jsem nikdy neviděl. Takže jsem se na to soustředil, aby prostě Honza vlastně kombinoval nějakou jemnost s nějakou přirozenou výbušností, kterou prostě ta postava měla, nebo horlivostí, výbušností. Jo, a taky člověk věří, že je pokryvač v tom filmu prostě jako fyziognomii, tím projevem prostě. Ano. A člověk vím, že no to tak, je fakt dělat. Když řeknu, že Honza Jankovský během covidu pracoval normálně ve firmě v zahradnictví, tak asi prostě nemá problém s nějakou manuální prací a nikdy se jí nevyhybal a prostě proto prostě ve chvíli, kdy vezme nějakou lopatu do ruky nebo cokoliv do ruky, tak to vypadá autenticky. Ten film, jestli dobře rozumím, vznikal v koprodukci s Českou televizí. Je to taky důvod, proč jste měl volnou ruku a nemusel jste obsazovat takzvané známé herce? Já si myslím, že to takhle. Já nevím, asi jo, nebo ne, nebo já nevím. Já od jisté doby prostě, od jisté doby, když žádám někde o peníze, tak většinou už mám nějaký připravený plán i s tím návrhem toho, kdo v tom bude hrát a víceméně jako se snažím lidem představit, že ta, řekněme, ten casting je pro toho režiséra strašně důležitý a je to vlastně, to dělá nějakých jako skoro 80% toho filmu, dělá ten casting, jo, ten jako myslím si, že výběr režiséra je asi to nejdůležitější, co ten režisér v podstatě dělá, jo, jako ať si myslí, u filmu tohohle typu to je 100%, jo, a takže já se vlastně snažím vlastně dopředu tyhle věci řešit a dopředu jako vysvětlovat, proč zrovna tenhle film bude mít takovýhle casting, proč nějaký jiný seriál bude mít takovýhle casting. Takže se mi opravdu nestává, že by někdo se mnou vedl nějakou debatu o tom, kdo to má hrát. Jakoby mimo to, co já uvedu jakoby v tom, proč, jaká je strategie toho obsazování. Jo? Takže samozřejmě, že mohli jsme se bavit jako o tom, který herec se na co hodí jakoby víc, ale byly to všechno herci v nějakým, už jakoby, už to mělo nějakou vybrat, bylo to podle nějaký vybraný strategie, takže vlastně tam nedocházelo k tomu, že by mi někdo řekl, aby v tom hráli jako známější herci, protože všichni chápali, že ten film je prostě nastavený jinak.
Už jsme to zmínili, že to vlastně není film o pornografii, přestože ta pornografie tam hraje významnou roli. Ona je vlastně takovým tím kostlivcem ve skříni. A ten váš film je zároveň taky potvrzuje takovou tezi, že se nám zdá internet a všechno digitální takové jako prchavé, nehmotné, nehmatatelné, ale zároveň to tu bude ještě možná až my nebudeme. Je to, dá se taky číst ten váš film jako v tomhle tom i tahle linka? Já si myslím, že jako asi obecně nějak, jo, přímým řečeno, tak já, když jsem ten film připravoval, tak jsem dělal spoustu vlastně takových ne rešerší, ale prostě se mě to začalo zajímat, prostě příběhy lidí, kteří se nějakým způsobem vlastně setkali s tou digitální skvrnou, nebo s nějakou digitální stopou, která prostě se nedá smazat. A vlastně s hrůzou jsem zjistil, že to je opravdu velký téma. Netýká se to jenom jako pornografie, ale týká se to vlastně čehokoliv, co člověk někde napíše na Facebooku, nějakým prostě emocionálním rozpoložení někoho nazve něčím a za 5 let se ukáže, že to byla obrovská chyba, protože ty věci se prostě v soukromí třeba, když jste s přáteli u stolu, tak můžete říct spoustu věcí, někdy se zapomene, protože nejsou důležitý, jo. A, ale na tom, v tom internetovém prostoru je důležitý všechno, protože ta doba se nějak mění a něco se může prostě objevit někde jindy a to, co působí člověk pro člověka v tu chvíli, kdy to dělá nedůležitě, tak i nedůležitý, tak za pár let se to důležitý stává. Myslím si, že třeba zrovna to, tyhle videa jako sexuálního charakteru jsou v tomhle jsou takový asi nejlepší příklad, jo, ale... Ale tohle nebylo z mý hlavy, to vlastně vzešlo celý od scénáře Romana Vojku v kyně, by to nikdy samotného nenapadlo, to moje téma jako úplně nebylo. Rozumím. Ale máte dojem, že jsme na adaptovaní na tu situaci, kdy je v porovnání s tou hospodskou situací je daleko snazší něco v afektu napsat na internet, ale zároveň sám říkáte, že to v tom digitálním prostoru zůstává neskonale déle než v té hospodské debatě, kde si to lidi vyjasní a pak se rozejdou a všechno je v pořádku. Ano, no. Jo, souhlasím. Vaše politika, když vy sám píšete na sítě, já vím, že jste na sítích sociálních, tak máte nějakou jako svoji politiku v tom? Tak... Já jsem si třeba, dobře, tak když píšu něco na sítě, tak jsem si zadal takový, za prvý, píšu vždycky naprosto střízlivý. To je úplně základní věc. Jako, to je opravdu, včera to bylo něco jako don't drink and dial, se tomu říká. A pak druhá věc je, že nereaguju okamžitě, že se snažím reagovat prostě po nějaký chvíli, když prostě jsem nějaký taký ty vypjatý, jako řekněme, nějaký názorový debatě, jo. No. A samozřejmě, že mě třeba mrzí, že některý třeba po letech, když se podívám, když na mě vybavne něco, co jsem napsal před 5 lety, tak si říkám, Ježíši, Kriste, nebo takové. Ale pořád to není, pořád naštěstí třeba nepíšu o tak zase tak intimních věcech, nepíšu o svých dětech, nedávám fotky svých dětí na internet. To je vlastně, bych řekl, základ, protože to je jejich život. Jako jo, takže... No, Takže to jsou taky jako pravidla, kterýma se řídím. Já vím, ale že... vím, že ten internet dokáže být strašně vlastně specifický, protože lidi vlastně mají rádi, když někdo naprosto jako nejvíc odhalí nějaký své soukromí. Jako cokoliv je víc soukromního než nějaká obecná věc, třeba, jo, kdyby jsme se tady bavili třeba, já nevím, o něčem. Opravdu soukromým, tak si myslím, že se na to bude koukat mnohem víc lidí, než když se bavíme o nějakém filmu, tak nějakou takovou obecnou debatou, tak to lidi prostě zajímá. Takže ono to jde do toho výprodeje, toho soukromí a v podstatě i to porno je proto docela dobrý příklad. Jo, jo. Vlastně kam až to může jako zajít. Jo. No, a tím jako neodsuzuju pornografii jako věc, která prostě nemá existovat.
abych nepůsobil za nějakého prostě puritána. Jo. Ne, to mi nepřijde, že mluvíte jako puritán, ale už teďka jste dal docela dobrý manuál pro používání internetu, což myslím, že je docela dobrý výsledek debaty. Ne, tak tím se říkám já, jako, jo, samozřejmě jsem k tomu dospěl se spoustou chyb, který jsem udělal, jako, a naštěstí jsem se nikdy nedopustil toho, že bych někde odhalený prostě jako souložil pro peníze třeba. Jo. Je hrozně nepříjemná věc vysvětlovat svoje vlastní filmy nebo umělecká díla. Já vás k tomu vlastně vůbec dneska nebudu vybízet. Přesto si po shlédnutí toho filmu říkám, jak ho máte strukturovaný, jak se na něj díváte vy. Co je podle vás taková jako klíčová scéna toho filmu, kde se objevuje ten základní nějaký jako morální aspekt toho filmu nebo hlavní děj? Já vám asi řeknu jako moment, kdy mě ten film začal, nebo ten scénář, když si pamatuju, že to pro mě je důležitý, kdy mě ten scénář začal opravdu strašným způsobem jako zajímat. A to bylo ve chvíli, kdy ten hlavní hrdina, ten Tomáš, vlastně zjistí vlastně, co ta Emma dělala v minulosti a začne prostě páchat to zlo. Jako začne páchat ty chyby, které prostě jsou tam jedna za druhou a vlastně přestane vlastně chce chovat racionálně. A tam mi prostě přišlo, že vlastně čtu něco, co vlastně jako je strašně takový jako otevřený, upřímný a přitom vlastně ošklivý. A mohl jsem tomu třeba i nerozumět, říkal jsem si, proč to dělá, proč zrovna, jako proč jde tak daleko, nebo co, ale zároveň vlastně to byla, to o tom častokrát filmy jsou, že jo, o tom, že lidi páchají strašné věci, aniž by to byly nějak extrémně zlí lidi, ale prostě emocionalita je strašně jako subjektivní záležitost a tady prostě jsem měl pocit, že když jsem to četl, tak jsem měl pocit, že jsem absolutně vlastně konsternovaný tím, co sleduju jako v tu chvíli. Takže a samozřejmě jakoby ty věci okolo a celý ten scénář na to prostě, že to byla tehdy jako televizní vlastně záležitost, tak mi přišel už od Romana vlastně neuvěřitelně jako správně jako napsaný od začátku do konce. Že jsem tím vlastně neměl jako nějakou jako extrémní práci. Čili vy mluvíte o chvíli, kdy člověk si začne připadat jako oběť a z toho pohledu má dojem, že má morální právo na nějakou odplatu, je to tak? No. A jak v podstatě jakoby páchá tu... Jako ona je otázka, co ten název je, jako pořád jako se to vztahuje k nějaký chybě té holky, ale jako ty chyby jsou, podle mě, jsou důležitější sledovat ty chyby, které se dějou v té přítomnosti toho filmu, než jako, že to, ono to pracuje s nějakou jednou chybou, která se někdy udála prostě před x lety, ale v podstatě ten film jakoby, jako řekněme, líčí jako chyby, které se dějí jako v tu chvíli. Jo. No. Řekněte mi ještě jenom k tomu ději, prosím, a to myslím, že nějak nevyspojujeme nebo neskazíme tu hru. Působí tam jako skoro Deus Ex Machina takový slovenský herec přímočarý, má takové slovenské řešení. Tak to, je to součást koprodukce nějak, že bylo nutné, no, to bylo československé? To bylo tak, že v podstatě vlastně ten scénář Romana měl nějakou proporci, nějakou stopáž. Ve chvíli, kdy my jsme získali, vlastně my jsme prošli celou takovou tou klasickou jako grantovou vývojovou fází u Fondu české kinematografie, že jsme mohli pracovat na tom scénáři a zároveň jsme prostě dávali dohromady rozpočet. Takže ono to šlo tak jako velmi přirozeně ruku v ruce, kdy Ondra Zima, jako spoluproducent, přišel prostě s návrhem, že by to mohl být jakoby československá koprodukce, ale že prostě je to něco za něco. Takže my jsme to s Romanem nějakým způsobem řešili a vlastně v té nějaké scénaristické fázi, kde já jsem chtěl, aby se tam nějak víc zapracovaly motivy jako rodičů obou postav, protože prostě původně tam toho moc jako o nich nebylo, tak a já zase jsem nechtěl, aby to bylo jakoby toho moc, ale
tak jsme se s Romanem domluvili, že by bylo fajn, kdyby prostě jako Roman přišel s takovou myšlenkou, že ty lidi prostě bydlejí různě po republice a že v podstatě se moc ty lidi jako nevídají a nejsou to takový ty uzavřený, takový ty rodiny, které jsou od sebe kilometr, ale prostě, že prostě ty lidi jako jsou od sebe naopak jako docela dost daleko, takže se nabídlo to Slovensko jakoby docela jakoby takový přirozený vystihnutí toho, jako jaký ty rodinný vazby prostě těch hrdinů jsou. Já jsem přemýšlel o národním charakteru, jestli ten Slovák, který tam je takový přímočarej, jako Tatarka nebo takovejhle, jestli to odpovídá takovému našemu vnímání Slováku. Já nevím, ne, to bylo napsané, ta figura takhle byla prostě napsaná, jako tam jsou vlastně takový příjemný, od Romana takový příjemný, jakoby mikrodetaily, jako toho vlastně, že on je to zároveň jako takovýhle přímej jako člověk, který dokáže jako tomu klukovi říct něco, tak jako to, ale zároveň se jeho pes jmenuje Fico a myslím si, že to je vlastně homofob, jo. Ale jo, když je to tam tak v nějakých jako lehce komediálních náznacích v tom filmu jako znáte, takže i jako člověk, který jehož pes se jmenuje Fico a je to evidentně se bojí homosexuálu, protože prostě vyzvídá na tom klukovi, jako jestli náhodou homosexuál není, tak jako podivně, tak je mu prostě najednou v nějaký fázi života vlastně schopen říct něco normální. To patří k ambivalenci samozřejmě toho filmu, což je na tom zajímavé. Pokud jde o jeho manželku a matku toho hlavního protagonisty, tak jste si udělala radost. Vy jste tam obsadil naši společnou, asi náš idol, Načevu, kterou najednou jsem koukal, jak je stará matka. Bylo to hlavně kvůli té radosti. Já jsem teďka chvilku neslyšel, tak jestli můžete ještě jednou. Jo. Jestli to obsazení Načevy do té matky, role, tedy, s kterou já si ji nespoju nějak, byla taková, že jste si udělal radost. Ne, já jsem opravdu jenom, ta role je docela malá a Monika strašně vlastně vypadá jako by podobně, má takový podobný rysy jako Honza Jankovský, takže mě prostě přišlo zajímavý ty dva lidi dát dohromady, oni si strašně porozuměli na tom krátkém prostoru a Monika je vlastně, že jo, vystudovaná herečka, takže jsem neměl jako, a jinak jako já jsem samozřejmě jako generace, pro kterou byla Monika Načeva velký idol, takže to pro mě bylo samozřejmě strašně příjemné jako setkání. Jo, ano, vlastně jsem si tak trošku plnil nějaký sen v tom, že se můžu s ní seznámit, takže že spolu strávíme nějaký čas. No nejen generace, vy jste podle mě tvůrce, pro kterého hraje hudba významnou roli, to je prostě poznat z toho, jak vypadají soundtracky k vašim filmům a co se tam děje ve zvuku. A já jsem na konci toho filmu zíral, že tam zní najednou, jestli se nepletu, od skupiny Kabát, písnička Má ji motorovou, na kterou jsem spolehlivě zapomněl, že existovala. Jaký že to vůbec je, že to vůbec, má... vůbec je možný, takovýhle text třeba, že to dneska je vůbec možný, že to něco takového je. Byl obrovský hit v 90. letech, že jo? Byl, já si to pamatuju. A měl jste někoho, kdo to jako poslouchá, třeba střízlivý a má to rád? No, jako musím říct, že moc lidí kolem sebe vlastně jako nemám, kteří by poslouchali Kabáty. No, co pak Kabát, ale tahle písnička specificky. To je... Jako já si pamatuju, že mě strašně iritovala už v době jako svýho vzniku, jo, ale ničím. Vlastně mě to prostě přišlo taky jako vlastně, jako že tam to, o čem jakoby ten text je, takže mě to vlastně přišlo až jako, už tehdy mě to přišlo strašný a nechápal jsem, jako, že se to říkal lidem kolem mě líbí, to běželo vlastně v televizi skoro v obden v nějakých pořadech, tato písnička, nikdo se nad tím nepozastavoval. A tím nemyslím, že by skupina Kabát jako by mě jela tímhle směrem, to byla nějaká asi tehdy tendence. Já jsem slyšel spoustu písniček od té kapely a vůbec takovéhle věci to tam neodehrávají. Vlastně mě třeba jako spousta těch písniček vlastně vůbec jako nevadí, jo. Ale tohle se mi přišlo taky, že to je takový trošku zahranou něčeho takového jako
Nevím, jestli jí hrajou, by mě zajímalo, jestli tou písničkou zakončilo, kdy jsou obrovský koncerty. Nebo... Já jsem ji teda slyšel až díky vašeho filmu Po dlouhých letech a vzpomněl jsem si na ní. Já samozřejmě nebavíme se o tom, že byste byl snob, bavíme se o tom, že ta písnička má určitě tedy pro vás nějaký význam ve vztahu k tomu příběhu, který vyprávíte tím filmem. Dá se to popsat? No dá, protože to je prostě, pro mě to vyjadřuje trošku jakoby myšlení těch některých lidí, jako, který prostě jakoby jsou, jak to říct, no prostě ne všichni, není to jako to, není to, vlastně já jsem tu písničku chtěl na konci tak trošku hrozit, jenom jako co se může tam jako asi dít v té vesnici v následujících měsících. A to přišlo mě to vlastně výstižný, to tam takové jakoby vrátit. No, ale zároveň je zajímavý, že ta písnička si neudrží svoji pozornost strašně dlouho a vlastně v podstatě okamžitě ji vystřídá úplně jiný motiv. Jo. A to je vlastně ten, řekněme, romantický motiv toho, který udělal Ondřej Anděra. A to mě na tom jakoby baví, že ji vlastně jako utře tu písničku, jako nazdar, nezajímá. Takže i tak, i to si myslím, že se nakonec těm hrdinům může stát no, v té vesnici. Že po nějaký době vlastně už to nikoho zajímat nebude. Vy jste říkal, že si nepamatujete, kdy jste ji slyšel naposledy, já taky ne. Já si myslím, že dneska už ta písnička vlastně se ani nedá moc hrát. Já si to myslím taky, ale je to zajímavý, no. Jako člověk jako si vzpomíná na to na tu dobu, prostě kdy tyhle takovéhle věci vlastně běžely úplně normálně vlastně v éteru. Ale já jsem si na to vzpomněl. Pardon. No. Já jsem si na to vzpomněl ve vztahu k tomu, co se děje v tom filmu. To děvče je na té vesnici vlastně mezi predátory. Tam vlastně co chlap to predátor, dokonce i ten, který se jí rozhodne nějak nezištně pomoct, tak i ten je vlastně tak zvláštně podvojný, jakože nevíte vlastně, co sleduje. Že to je podobně no, sexistická věc, jako ta písnička. No, ale jako já nevím, jestli jak to nazvat, jako predátorství, jako já jsem vlastně tam v tom filmu jako řešil, aby ty, řekněme, ty interakce mužů vůči ní potom co se ukáže, nebo on je to evidentně jako pohledný děvče, takže už jenom to, že si ji tam přivede, tak to vzbudí, ten Tomáš přivede, tak to budí nějaký reakce. Jako jestli to je predátorství, to já nevím, jako jo, mně to přijde, jako když hezká holka přijde do hospody, tak prostě ty chlapy prostě zvednou hlavu a není na tom jako podle mě nic úplně jako co by se vlastně mělo nějak řešit, mě to přijde úplně přirozený. Horší je potom vlastně jakoby určitý chování, který ty muži prostě, ale nejenom muži, v tom filmu jsou vlastně i docela dvě silné ženské reakce, který se k tomu jejímu vlastně tý takzvaný jako skvrně vlastně vážou a mně přijdou vlastně možná ještě horší než ty reakce těch chlapů. Přijde vám, že nejsou dost solidární? Solidární, no, to je těžký říct, jako co solidární. Spíš jako lidi nemají pochopení, pochopení, než solidarita, jako nějaký jako nějaký nějakou toleranci vlastně. Než jako solidarita není potřeba v tomhle případě. Jo, ale tolerance, nějaká míra tolerance, asi jako mně přijde úplně jakoby přirozená. No. Jo, já jsem asi I když na druhou stranu vlastně třeba v rodinných vazbách tolerance u takovýhleho jako problému je opravdu jako věc, která se buduje léta. Jo, jestli to můžu takhle říct, že to není nic jako, že to je opravdu těžký nějakým způsobem vlastně se s něčím takovýmhle třeba v nějakých rodinných vazbách vyrovnat. Mluvím teďka třeba zrovna o konkrétně teda jakoby prostředí jako lidí toho filmu. Jo. Já jsem použil slovo, který máme trochu zatížený ideologií. Ono znamená sounáležitost. No. Že se mi zdá, že ta sounáležitost musí být silnější než tolerance, která znamená, že jenom prostě něco vydržím. Ale nemluví to o tom mém vztahu k tomu druhému člověku. Když ta sounáležitost
je ten vztah. No, jo. Hele, byl jste otrávený, když se v souvislosti s chybami mluvilo hlavně o pornografii a o té první vstupní scéně, že to je taková jako chytlavá věc, takže když přijdete na rozhovor, tak se o tom mluví? My jsme se to snažili co nejvíc vlastně tlumit, takže já si myslím, že to v tomhle smyslu vlastně dopadlo jako OK, jako ve chvíli, kdy ty lidi v ten film vidí, tak a baví se pak s váma po tom, co ten film viděli, tak mi to přijde jako v pohodě, jako nemám s tím vůbec problém se jakoby bavit a vlastně nakonec lidi, kteří za mnou přišli a bavili se o tom se mnou v tom filmu, tak se vlastně moc o tom pornu jako takovým nebavili, bavili se spíš jako o tom, co ten film vlastně je a co tím vlastně se snažím říct, nebo co ty lidi chápali z toho filmu a co si z ní odnesli, ale dopředu něco o něčem se bavit, jako kdybych prostě zahlásil, za rok natočím film o pornografii, to mě přijde úplně největší hrůza, kterou jako může člověk, nebo která mě děsí, jako že bych měl dělat. Jako, mě baví, když ty lidi do toho kina přijdou a vlastně neví vůbec na co. Jasně. A bohužel ten marketing je prostě přísný a to PR je přísný a samozřejmě spousta, jako 100% PRových pracovníků mi řekli, aby jsem to porno okamžitě prostě dal ven, aby prostě jsem na tom pracoval v marketingové kampani, protože to prostě samozřejmě zaboduje okamžitě. No jak reagujete v takovou chvíli, protože je evidentní, že to není film o pornu, to porno je jenom prostě clickbait. Já to tak vysvětlím, ano, přesně, takhle to vysvětlím, ale já prostě nepůjdu do nějakých clickbaitů toho typu, jakože, takže vlastně ta marketingová kampaň, si myslím, že byla v tomhle tom jako vlastně strašně, jako myšla vstříc v tom, co vlastně bych chtěl, aby ten divák v tom kyně zažil. A teď třeba se může stát, že mě budou ty PR-isti vlastně vytýkat, že jsem ten film pohřbil vlastně tím, že jsem jim zakázal, aby to promovali přesto, že se v tom prostě filmu jako točí porno. No. Je to takový obchod prostě, no, tak já nevím, co to mělí. Rozumím. Já bych využil ještě vaší sportovní minulosti, aktivního fotbalisty. Vy tady máte nominace na celovečerní film, herečka, herec hlavní roli, herečka ve vedlejší roli, scénář, střih, masky. Kolik podle vás vidíte šancí na proměněné střely? Upřímně řečeno, tak já jsem se nad tím vlastně opravdu jako nezamýšlel. Jo. Je to hra. Pro mě vlastně úplně mě už stačí, že si toho lidi, ty akademici nebo kdokoliv, prostě i to měl nějaký nominace na cena filmové kritiky, tam dokonce Pavla Gajdošíková tu cenu získala, takže pro mě je vlastně jako absolutně se mnou vládne absolutní spokojenost z toho, že jsem natočil film, řekněme, který nějaký lidi zajímá, dali mi tu nominaci, já jsem třeba řekněme nějaký pětici jako nejlepších filmů roku. Jako to mě v tuhle chvíli, já už potom vlastně, když se člověk na ty filmy koukne, tak je prostě strašně spokojený, že je v takové společnosti. Jo? A že si říká, tak OK, tak asi jsem třeba udělal taky tak pěkný film, jako udělal ty ostatní, když jsem v té společnosti těchto filmů. Takže vlastně to, jestli dostanu nějakou cenu nebo ne, tak v tu chvíli teďka už je mi vlastně úplně jedno. Jo? Super. Tak stejně přesto přeju filmu vlastně by bylo všechno nejlepší. Já vždycky si přeju, aby to dostal někdo, kdo tu cenu nemá. Aby to zažil. Já už jsem to třeba zažil několikrát s Mostem, s Kobrama Užovkama, takže vlastně ten pocit je hrozně krásný, takže by bylo fajn, kdyby to dostal třeba někdo, kdo to ještě nikdy nedostal. Tak to máte taky ze sportu, to je fair play, ne, se tomu říká? Jo, no tak tak přece nebudu říkat, že chci ty ceny všechny, že jo. To je prostě, dobře. Si člověk přeje vyhrát, ale jako na druhou stranu si nemyslím, že by to byla tak důležitá hra. Jo.
myslím, že není, to je prostě to je nějaká společenská věc, to nevím, já to neberu sportovně. Tohle. Jo, ale zároveň přece třeba ta nominace je možnost o tom filmu znova mluvit, je na něj znova jako posvíceno a teď si můžeme říkat, to je to film o pornu nebo o vztazích, nebo o tom, jak vypadá krajina kolem Hořovic. Jo, tak já třeba se o tom filmu s někým nebavím, protože pro mě je to jako záležitost už stará na těch 4 roky, takže vlastně si to moc nepamatuju, já si to spíš s váma teďka tak jako vybavuju, jako ten film, takže jako vím, že po těch nominacích se přidaly nějaký projekce, což je asi nejvíc, jako co se může tomu filmu jako stát, že ho zase ty kinaři třeba vytáhnou a nasadí ho do kin, protože to období, kdy ten film byl v kině, tak bylo prostě tak šílený, že vlastně jako to nikoho moc nezajímalo. Já to celkem chápu. Takže já si třeba myslím, že tenhle ten film může mít nějaký delší život. Jakože, že si toho, tak si tohoto lidi všimnou prostě postupně za rok, za dva. Jako, že něco takového vlastně se natočilo. Tak jo, tak já to chybám přeju. Díky moc za váš čas. Jo, taky děkuji moc. Hezký den. Režisér Jan Prušinovský, díky, kdo jste se dívali.